Jo, takže zdravím všechny, mé jméno je Dragonmaster, tam u dalšího videa. No a dneska zahrajeme Minecraft mapu společně za chvilku s Mídlem, který se tady za chvilku napojí. Mídlo, kdy se napojíš? No konečně, už mi to hledá. Už ti to hledá výborně. Hej, nazdárek, už tě tady vidím. Každopádně já tady jdu asi odstavit tento strom. Sakra. Co pavuči, co to je? Kurník do prdele, už mě sereš. Já tady právě chci mít meč, protože tato protože tady jsou pavučiny, které se nečekalo ani, že tady jsou. Jak je to možný, vole? Hej, doufám, že si nesničil celý ten strom. Proč? Protože ty saplinky spadnou do vojdu, pochopíš to? Bohužel tady není Void. Jo, takové. Konečně skoč dolů. Nevskočím Já dolů. mám chci na full damage. Tady je asi prázdný svět, co? Kurně, já jsem idiot, vole, já jako kdybych hrál poprvé Minecraft, vole. Já místo toho, abych kliknul na ten meč, tak kliknu na křížek. To je co, jako. No konečně, ty vole, jsem taky idiot, vole, jako kdybych poprvé hrál Minecraft, vole. Klasika, Dragonmaster, vole, vždycky musíš jenom posrat. Bezva, prosím tě, nespadni do těch pavučin jako předtím, ty kokote. Ty vole, padni, já potřebuju tu, já tady potřebuji zničit ty pavučiny, debilní. Pojď sem. Ježišmar, hej vole, hej vole, a nejhorší na tom je to, že tady nejde vypnout, jak máš ten autojump, ty vole, on mi vždycky autojumpne. Nevážně na mobilu to vážně vypnout nejde. Aspoň já jsem to zkoušel. Hej vole, ten grassblock mi spadl dolů, ty vole, to je v prdeli. Využiju dřevo. Já využívám dřevo. Proč tam využívat dřevo, vole, ale nemáme na tyhle věci čas, vole. Mám sapling. Ne čas, ale že potřebujeme šetřit. Jo, jeden sapling, super. Já mám 3. No to jsem rád, aspoň něco si získal, ty trotu jeden. Vole, ježišmer. Ty jsi mi sebral ten? Grassblock? Ne. A vidím železo. Jestli mi spadne dolů, tak tě na místě vykuchám, protože za všechno můžu vždycky ty parchanty hnusnej. Hej, to za mě nedávat. To jsem ti taky neudělal. Víš, co jsi udělal? No. To, že jsi mi nic neudělal. No, tak proč mě nadáváš? Protože škripu. Tady můžeme udělat někde farmičku. Na mrkve, vidíš to? Mám mrkvičky. Ty zmizel, ty Ale hlína. Jo? Nejez to jabko, ty kripule. Já bych se měl počkat, ty jsi dal do truhloše ty dřeva nebo ne? Jo. Jo, takže to bude, že si aspoň vezmu půlku. A nevezmu to, co je jako úplný kripl, vole. Jsi Dragonmaster. Drž hubu, hajzle, parchanty, jen vymrdá, vole, nikdo tě nemá rád, zasrana. Ale tebe teď nikdo nemá rád. Tebe to samý, vole. Už začíná noc pěkná, ježišmarja. Máme, jo, je tady jenom jedna torčka, výborně, skvělý. A každopádně, tahle ta mapa se jmenuje, počkej, já vám to hned ukážu. Dragonmaster jako. Skyplayer, počkej, ne, Skylayer. A bylo tam napsáno někde hardcore, protože není napsáno hardcore, asi protože to je tak dlouhý, že prostě, nebo protože si tady napojil Mídu, ten kripo zasran vždycky všechno posede, vole. Podle lepší, než kdyby se tady napojil Gumball, ty vole. Ty vole. Ano Mídu, naválkal jsem tě tady proto, abych ti tady mohl nadávat, vidíš? Jsem skvělý člověk. Takže to byl tvůj účel. Přesně tak. Já si zaplaštím. Mám železo. Počkat, jo, aha takhle, jo, já vím, že tady je železo, ty jeden hajzlíku. Už jsem otěžil. Výborně, to jsem rád, vole, aspoň k něčemu si. Já jdu kopat dolů. Já bych se měl mírně s těma slovama, co říkáte lidi, nedělám si prdel, budeme ho uražet. Jestli budete chtít, abych mi to uražil dál, tak mě podpořte v komentářích. Jo, to kripa, klidně mluv o něm, že to je hajzl, on si to zaslouží. Samozřejmě, že to zaslouží, jak jinak. Dragonmastera. No. Drž hubu. Měl bys jít za Gumballem a podat se s ním ruku, teda co? Co? Hej vole, s takovým primitivem si nebudu přeci podávat ruku, tím kripem zasraný, nech. YouTube mě bude milovat. A tebe taky, protože tady mluvím ve tvém videu, to znamená, že to bude ještě lepší, hodně spicy. Shit. Já to že nevystříhám. Ne, nevystříháš nic, vole. Tak jo, počkat, tady si to někde obstavím, abych tady měl saplingy. Počkat, hej vole, to je kokotina, jsem to zase proved. Jestli tady bude zombík, tak jestli mi tady spawne zombík, tak to bude moje chyba, protože jsem creepil zase. Mám 10 železa. Super, bezva, nadhera, skvělý. Chceš mi ještě povědět další pohádku, prosím, ještě dobrou. Lepší pohádku.
Třeba o červené karkůce, jsem strašně rád, že tady máme pohádkaře Mídua, který čte pohádky na dobrou noc. Co? Můžete si pozrieť jeho kanál, natáčí tam například Hovno Simulator, hej, nebo jak se to jmenuje ta hra, Irony. Hearts of Iron 4. Vidíte, jaký má hrozný vkus na hry a moský vkus, dívejte se na mě a budete lepší, my lidmi. To máme všichni odběratele, který odebírají Mídua, až odebíraj mě, prosím. To vystřihnu. Ne, nevystřihni. Tak máme další dřevo. Máš další dřevo. Ano. Ty, jo, ty jsi tak super člověk. Počkat, potřebuji uhlíček, na to, abych měl, no. Pan lapis. Nadávání Mídua, to je můj denní chleba. Tvůj denní chleba je každý den dělat. No, trash content, to je taky pravda. Nedrž hubu. Nemluv o tom vůbec. Nemluv o tom. Tak dívám. Řekni, že mám aspoň těch 10 odběratelů. Ani jednoho. Drž hubu, parkante. Ah, Já se schodím, vole. Konečně. Počkej, počkat, není tady to, že se tady můžeme mlátit, že jo? Počkej, stoupni se tady jenom. Ne, počkat, stoupni se někde, kde bych tě nemohl praštit do vojdy. Prosím tě, postav se správně. Já tě nechci shodit. Počkat, jo. Takže bychom si na sebe měli dávat pozor. Počkej, chceš želazo? No, rád bych. Kdybych dal, bych spokojený. A nejsem si jistý, jestli by mi k něčemu teďka byl momentální chvíli. A uhlí k tomu. Oh yeah. Jo, už vím, chtěl jsem kamenný krumpáč, jo, abych vytěžil to zasraný železo, které nemůžu vytěžit. Počkej, proto krev. A želazo? Další? Ano, jedno mi spadlo dolů. Ty štíty, jo, to bylo, tak pro ní skoč. Ne, počkej, neskákej pro ní. Já myslím, že jsem našel kamarádíky. Jo, vážně? Ano, jmenujou se Skeleton a už po mě střílí. Doslovna. Tak se nenech zabít, vole. Já potřebuji zrovna torčky, protože oni tam je přímo celý spawner. Vážně, já zrovna nějaké mám. Dobrý, už mám. Já jsem si říkal, kde slyším toho skeletona. No, slyšíš skeletona nohou, tak jasně, že slyšíš skeletona, je tma přeci. Je tu nebezpečno. Co se stalo? Hej vole, Já jsem tam skočil, tam byl creeper. doufám, že na místě nechcípu. Já jsem tam skočil. Ty debile! Já můžu za to, že tam byl ten creeper. Můj zavřeno, ty koko, vole, zamrdanej. Kde jsi se spawnul? Nahoře. Fuj, už jsem se bál, že se spawnu někde dole, protože se často na mapách stává, že se spawneš někde v prdeli nad dolem. Hlavně v Bedrocku. V Javě, no v Javu hra nebudu. Ale no tak. To děláš asi vole. To je skeleton s mým mečem. Jako vážně. Jsi nechal umlátit kostlivcem doslova. Já nemůžu to, že on měl můj meč. A mě se to seká. To je můj meč. No Ne, dobrá. neskaky tam. Dobrá, fajn, pojď sem. Jo, tady máš meč dřevěný a hraj si. A než i tím mečem, vole. Bonjour. Jo, lol. Jo, kolik tam je těch? Už si je zabil všechny? Jo. Výborně. Počkat, jo, jak se teďka dostat? Počkat, my jsme si asi ten organizovali skóry nahoru, že jo? Vypadá to, že to je dost velký ještě na to, aby jsme byli někdy dole blízko, že jo? Víš, že jsi tady nechal jeden opis? Aha. Ti to ale nebudu teďka, protože já chci teďka... No co jsi našel? Kolde. Počkat, můžu nám vykraftit meče nebo 2 železné krumpáče taky klidně. 2 železné krumpáče, to by se hodilo. Tady nikde stupidně nespadnu, protože to bych byl velmi nerád, kdybych spadl s nějakýma železnýma věcma, protože už tak ztrácíme polovinu věcí kvůli Mídovi. Já můžu jako já za to. Přemýšlím, co ti asi řeknu na to? Řekni Mído, co ti asi na to řeknu, vole? Ty se vůbec ptáš? Jak tě znám, tak ty zase řekneš jo. Jo, ty. Počkej, hej, já jsem tady předtím dělal schody, co jsi s těma zase Mídou udělal? A co já? Co ty? Tak přemýšlej asi. Ty vole. Já jsem žádné schody nic nedělal. Ty vole, ty... Ty jsi mi tady dobrý, nezakopal. Já jsem tě nezakopal vůbec, vole, já právě přijdu za tebou, vole. Co jsi zase udělal? Já schody nahoru nebo co? Počkej, já se ti snažím tady voupat. A tady byl spawner, jo, aha, takové. Proč asi říkám to? Tady máš železný krumpáč. Výborně, děkuješ. No, neděkuješ, to je jedno. Tak tam začni dělat tu, aby jsme nespadli.
Ne, aby jsme nespadli. No, stejně spadneme, takže to je asi jedno. No, 7, budeme přestírat, že jsme čekoudi, no. Co? No, Nejsem. no teď budeme říkat kňa. Raket. Vesničaně. Uděláme pasti na blbečky, říkáš. Originální název. A co? Pasti na blbečky. A ty budeš můj pokusný krávík. Ty budeš můj pokusný krávík. Ne, bude to moje staré, tak budeš ty můj pokusný krávík. Já kradu content. Já kradu content, ty nekradeš content. Drž. Co? No je teda nekradu content, nekradu. Takže ty jsi ten, který krade content. Ne, jsem neřekl. To Mído krade content. To. No, krade, je to kradošský. Můžu farmu udělat nahoře, nebo to je zbytečný? To je zbytečný. Farmu máme dole. Aha, co? To se tady jako najde postupně všechno, později najdem možná i villagerův dům, jestli se budeme snažit. Našel jsem přímo village spawn egg. Aha. Tak to jsem rád, Ty vogo. Já jsem na to spadnu, vole. Nevadí, máme tady. Sazeničky, ty jsi šel vlastně. Počkej, jak jsi tam dostal takovým, aha, už chápu. Tady jsou kytičky, kšišky tady jsou, pro malé houšišky. Ach já na to sedu. Plivu. Jej! Co jsi zase našel? Diamanty. Nemám meč. Aha, vlastně ty jsi ho vzal, chápu už. Toto si udělám železný meč, parchante. Co? Můj meč už bude, můj. Já říkám, že mám jen ukradl skeleton. To je zajímavé, vole. Máš se ho vydat. A tady je tam bouchu creeper, tak je to moje chyba. Jo, nemá se od ní nechat vybouchnout, máš mu říct, hej, chavané, přestan bouchat, já si to nepřeju. A co když jí tak bouchne? No, tak ho zašouveš. Ohní, budeme hrát hru na oheň. Ne. Vejce prasete, OK. To znamená, že když jsem tady Mído urážel, to znamená, to se vystřihne. Nedá, abych byl za dobrého člověka. Vystřihneš to taky jinak, tvého editora zabiju. Řekneš to s puškou v ruce, budeš říkat editorovi, dělej, vystřihni to, jinak tě zastřelím. A on řekne, dobře pane, dobře. To 100% Mído a já máme editora, já tomu věřím. Co tam furt děláš, ty vole, proč kopeš tam dál, počkej chvilku. Nechci vědět, co tady dál. No, akorát já potřebuji udělat ty schody zatracený a ty tady místo toho, aby tady dělal schody, tak vy tady si stěžuješ. Barevné sklo. A co to řekl? Že bude dělat pasti na blbečky, to řeknu mentovi. Když jsem to udělal už v minulosti a dostal jsem 3 dislikey, nechal proč. Bylo to jenom úctivé kopírování kontentu, který mi nepatří. Kopírování kontentu je zábava. Ať mi z toho začínáme. Železo! Jsem v End-City. Nejsem v End-City, no. Tyhle, můžeš mi to aspoň ulehčit trochu ty schody? Ne, nemůžeš. Ty hajzle. Kopu dál. Sweet penis, držím. Co jsi zase našel, vole? Použít spawner a udělal jsem z toho. Já ti říkám naposledy stůj, vole! To je spawner na ovce! Jupi! Jo no, počkat, tady máme knížku, co? Přečíst? Quiz. Can you find me? Nechápu, co to znamená, určitě to znamená nějakou pěknou věc, třeba, že jsem... Hej, dopi! Hej, mrzká kurvena, vole! Ne! Co tam dělal Vítor Skeleton? Co? Co se tam děje? Mě tam Vítor Skeleton, vole, ty to nehlídáš, kurva! Pičovina! Já nevím ani, co tam děje. No nic, každopádně asi bych to ukončil, protože vole, taková... Ne, klid, já se nebudu rozčovat, klid pohodlásku, klid, nic se neděje, vole, nic se neděje, jenom akorát mám chuť, zabij mi jídla! Já nemůžu. Nemůžu to povídat. Můžuš. OK, dobrá. Každopádně asi bych to pro dnešek ukončil, protože mi už to mrdá. Každopádně díky moc za sledování, doufám, že se to dnešní video líbilo. Pokud jste to vydrželi s Dragomesem. Drž hubu, parchante, vole, ty jste to mohl, to skeletona. Hej, vole, kvůli tomu jsem přišel, já vás tady. To je no. My jsme psazeničky, vole. Já jsem do toho tolik. Já mám sazeničky. Teď zabiju, vole, chcípneš, vole, nepřežij. Každopádně díky moc za sledování a mějte se krásně a s Bohem. Popola. Jo, a počkej, jak se tady vypíná ten video? No, Tarek. Počkej, jdeš nahoru.